Hraniční porucha osobnosti. Nejspíš jste se s tímhle názvem už někdy setkali. V poslední době se o ní hodně mluví i píše. Odhaduje se, že postihuje zhruba 1 až 2 % populace. Charakteristický pro hraniční poruchu osobnosti je pokřivený a měnící se sebeobraz, extrémní a časté změny nálad, impulzivní chování a problémy s udržováním vztahů. Lidé s hraniční poruchou osobnosti, kteří jsou také nazýváni jako tzv. Hraničáři, často popisují, že se cítí jakoby prázdní. Mají obrovský strach z toho, že budou opuštěni a kvůli hlubokému pocitu prázdnoty se uchylují k sebepoškozování. To jim přináší pocit, že alespoň něco cítí a ulevuje od vnitřní bolesti a prázdnoty. Příčiny tohoto onemocnění se jen velmi těžko odhalují. Částečně také proto, že hraniční porucha osobnosti se objevuje ruku v ruce se závislostmi, dalšími psychickými problémy nebo třeba poruchou příjmu potravy. Roli může hrát také trauma v dětství spojené s různými genetickými faktory, například vrozenou porušenou regulací emocí. Proč zrovna označení hraniční porucha? Očima psychiatrie se člověk s hraniční poruchou osobnosti pohybuje na hranici mezi neurotickou a psychotickou poruchou. Můžeme si to ale vysvětlit také tak, že hraničář si neumí nastavit a dodržovat hranice mezi sebou a ostatními lidmi. U hraniční poruchy osobnosti se setkáváme s mnoha kombinacemi příznaků a možných průběhů. Stejně tak různorodá a individuální je i pomoc, kterou lidé s touto nemocí potřebují. Žádný speciální univerzální lék na tuto diagnózu není. Psychiatr může předepsat léky na zmírnění příznaků nebo doprovodných obtíží. Obecně se však lidem se dříve již zmíněnými potíži doporučuje psychoterapeutická léčba. Co ještě může pomoci? Svěř se někomu ve svém okolí, kdo tě vyslechne a podpoří. Nauč se některé uzemňovací a uklidňující techniky, které odvedou tvou pozornost od škodlivých myšlenek. Vyhýbej se alkoholu a všem dalším látkám, které mohou ublížit tvé psychické pohodě a stabilitě. Pokud se potýkáš s nestabilními vztahy, procházíš náhlými, prudkými změnami nálad, depresemi nebo úzkostmi, prožíváš sebenenávistné a sebedestruktivní stavy, inklinuješ k závislostem, cítíš často vztek vůči ostatním, určitě neváhej vyhledat a kontaktovat odborníka. Neboj se říci o pomoc. Kde ji hledat, najdeš na www.bezbariér.zcu.cz.